Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude znovu o mistrovství světa v hokeji, Dále o zadlužování České republiky a vývoji Hrubého domácího produktu a o projednávání tzv. důchodové reformy v poslanecké sněmovně. Na konci potom vám nabídnu dva dvojí metry. Jeden se týká medializace týden před volbami a druhý rozhodování ústavního soudu. Tak jdeme na to. No, a než se do toho pustím, tak opět připomenu, že tady mám připraven řád dvojího metru, bronzový, stříbrný a zlatý. A konečně vám můžu říct, od kdy bychom rozjeli hlasování, bylo by to od 1. července, protože přes léto je taková okurka, těch témat bude méně, takže se můžeme vrátit k těm nazbíraným dvojím metrům a můžeme se do toho pustit a vy, vy můžete hlasovat pak si ještě řekneme v dalších dílech, jaká budou pravidla. Tak tolik, co nás čeká do budoucna. No a teďka návrat teda do minulého týdne. Ekonomický pohled na mistrovství světa v hokeji. Jak víte, tak se vám tady onekdá pouštěl nebo říkal o těch pirátských zastupitelkách z Prahy, kteří si stěžovali, že Praha podpořila 15 miliony mistrovství světa v hokeji. Je to úplně absurdní protože to vlastně přináší jak Praze, tak České republice. No a teď už jsou nějaká první čísla. Tady to popisuje hezky tenhle ten článek, který vlastně ten rozbor dělá a rozlišuje za prvé vliv vůbec pořádání mistrovství světa v hokeji v tomhle případě. To znamená, že sem přijedou turisti, že ty záběry jsou potom po celém světě, že to je reklama pro ta města Prahu a Ostravu, ale pro celou Českou republiku. A potom ten aspekt toho, že Česká republika vyhrála celý ten turnaj, což má potom další ekonomické konotace. Důležitým momentem také je, kde je potřeba zdůraznit, že se pro toto mistrovství světa v hokeji nemusela stavět nová hala, což, jak se tady popisuje v tom článku, odpadl efekt megalomanských investic veřejných peněz, který v případě větších akcí, jako jsou třeba olympiády nebo fotbalové šampionáty, snadno stáhnou pořadatelskou zemi do mínusu. Postavíte stadiony, na které potom už není uplatnění. To tady vůbec není. Tak a teďka pár čísel. Český svaz ledního hokeje přišel během šampionátu s hrubým odhadem, že akce zajistila hotelům a hospodám tržby dohromady za 2 miliardy korun. To se bavíme o těch tržbách tady. Teď je otázka ještě, jaký to bude mít další efekt do budoucna z hlediska reklamy. Jinak to mistrovství světa za mě se povedlo, bylo to divácky velmi úspěšné, nejnavštěvovanější, to jsme, si, to jsme si řekli minule. Přesto je potřeba říct, a je to právě o tom úhlu pohledu, že státní dotace byla 200 milionů a dohromady přes 100 milionů přispěla Praha, Ostrava a Monastirostelský kraj. No a teď se tady rozvedla debata a to je docela zajímavé, jestli by tedy s vás měl ty peníze vracet. To je tenhle ten článek na i dnes, protože vlastně ten, ten a ta akce byla zisková, to znamená, že by jakoby ty prostředky z těch dotací měly být opět vráceny. Já třeba nejsem úplně toho zastáncem, protože si myslím, že ten stát na to mistrovství světa vydělal na daních někde jinde. To znamená, on vlastně dotuje něco, co je sice výdělečné, ale zároveň to magnetizuje, jak jsme řekli, v, těch útratách, v návštěvnosti, zahraniční turisté a tak dále, že stát vybere na DPH mnohem víc, než kolik, kolik do toho dál. Ale je třeba zajímavé, tady jsem narazil, že třeba Miroslav Kalousek si to nemyslí. Tahle rozpočtově neodpovědná Bohorovnost je jedním z důvodů rychlého zadlužování. Podpora státu je u takových akcí zcela na místě. V případě zisku má ale být vrácena, ať už poměrně nebo celá. To by bylo fér, tohle fér není. Já si to až tak úplně nemyslím. Může to být jakoby debata, jestli třeba část toho by se nemohla vrátit z hlediska třeba vyššího výběru na vstupném které bylo údajně podseknuté, to je legitimní, ale jakoby úplně celou dotaci vracet, to si asi nemyslím, protože jak říkám, ten stát na tom vydělá někde jinde, ale rozvedla se kolem toho zajímavá debata. Oslým můstkem, když tady Miroslav Kausek mluví o zadlužování, se dostávám k tomu zadlužování České republiky. Hospodaření sektoru ústředních vládních institucí ukázalo, že odhad dluhu vůči HDP bude na úrovni 45,6% a schodky rozpočtu mezi roky 2022 až 2024, 2022, 2023, 2024 to je 22, 23, 24, to má za současné vlády, už bude vyšší než součet všech schodků mezi roky 2014, a 2021. To byly ty dvě předchozí volební období. To je jen tak, jako když někdo bude říkat, kdo co kdy zadlužil, kdo s tím začal a podobně. Tady máte k tomu docela zajímavý článek o státním o rozpočtu, státní rozpočet 2024 v Kostce, kapesní příručka, je to z ministerstva financí, máte to na 58 stránkách, tak fančmekra, kterého by to zaujalo, tak se na to může podívat. A aktuální situace je tak, že ke konci března se ten státní dluh zvýšil o dalších 110 miliard na 3,2 bilionů korun. Mimochodem, Teď už je to kolem 200 miliard jo, za tento rok, teďka na konci května. Takže to jde tímhle s tím tempem. Tady máte graf, který jasně ukazuje, když to tam vidíte, že když vláda, hnutí ano, šla do vlády, tak ten dluh byl kolem 44%. Ona ho, ta vláda, postupně snižovala až na úroveň 30% a pak ten ostrý řez... A, a, a ta skoba nahoru, tak to je evidentně, vidět, to jsou ty vyšší výdaje a nižší výběry v době COVIDu. To není tak, že by vláda najednou se rozhodla na začátku roku 2020, tak a teď nemáme co dělat, tak budeme utrácet. Takhle, takhle to není. No, nová vláda říkala, že s tím zamává, když se podíváte, tak to směřuje stále nahoru. Jeho s ničím nezamávala. Takže teď jsme právě na úrovni těch 45,6 S tím souvisí další téma. A to je vývoj hrubého domácího produktu a srovnání s dalšími zeměmi. Proč? No, protože tohle je důležitý aspekt. Vláda neustále má jako mantru to zadlužování a důchodovou reformu. K tomu se dostanu za chvilku. Ale úplně rezignoval na to, jak nastavit ekonomický růst. Tak tady se podívejte na tento graf, z kterého je patrné, a je to srovnání mezi čtvrtým kvartálem 2019 a prvním kvartálem, prvním čtvrtletí 2024 tak všechny ty země to mají od, od té osy doprava, to znamená, mají nějaký růst ekonomický a Česká republika jediná je vlevo, to je úplně na spod. Musíte si to zvětšit, abyste to viděli. My jediní jsme nedosáhli před covidové úrovně. My tady nemáme ekonomický růst, který by nás dostal aspoň na úroveň konce roku 2019. No, tak toto to se potom těžko má, vybírají peníze na, na důchody, na sociální příspěvky a, po, a podobně. Jo? To znamená, ekonomický růst vláda absolutně tedy nezvládla, úplně na to rezignovala a má pocit, že se jenom proškrtá k nějakým výsledkům. No a s tím souvisí ona důchodová takzvaná reforma. Ano, to není reforma. Reforma je něco, kdybyste změnili nějaký přístup. Změnili jste nějaké parametry, dali do toho nějakou i motivaci pro soukromé spoření, mezigenerační nějakou solidaritu, nějaký nový moment, pracovali i s příjmy do toho systému. Ne, tady jenom se prostě posune věk odchodu do důchodu. Tečka. Jo? A je to jako velká manipulace. Můj projev v rámci prvního čtení najdete na mém YouTube kanále, máte měř půl hodiny, tak já to je nebudu opakovat. Ale řeknu jenom ten základ té manipulace. Vláda říká, že lidé budou v průměru 21,5 let v důchodu, ale je to manipulace, jak oni počítají průměrný věk dožití. Představte si, jo? já jsem to jakoby pochopil, je to fakt jako neuvěřitelná demagogie. Takže průměrný věk dožití berou teďka muže je za celý ročník 75-76 let. Jo, to kdybyste odečetli těch 21,5, tak bychom museli všichni chodit v 54. No ale to oni nepočítají. Pak máte průměrný věk lidí, mužů, kteří se dožili aspoň 50 let, že v těch 50 letech se dozvíte, kdy půjdete do toho důchodu. Tam už ten průměrný věk je 79,5. No jasně, protože ten člověk se dožije minimálně 50. No a to kouzlo je, že oni to vlastně počítají. Průměrný věk lidí, kteří se dožijou aspoň 65 let, což je dneska ta hranice odchodu do důchodu. A tam už ten průměrný věk je, jak říkal minister Jurečka, 86 let. Od toho odečtete 21,5 let a jste na těch 65. Jo? Jinými slovy, tady vidíte, jak můžete krásně pracovat s tím průměrem. To znamená, průměrný věk dožití pro lidi, kteří se dožili aspoň 65 let, to znamená toho důchodového věku, je pro mě jako extrémně nefér a takhle můžete do nekonečna posouvat ten věk odchodu do důchodu. Tady jenom připomínka toho, co mě vadí také velmi výrazně a to je to, že tato vláda nedodržuje fakt vůbec nic. Oni slibovali, že nebudou zvyšovat na ně, zvy, zvýšili je a tady máte víc z toho, jak premiér Fiala v tomto volebním období, to znamená ne před volbami, ale v tomto, ne před válkou, ale to už ta válka na Ukrajině nám běžela. Sliboval, že důchodový věk zvyšovat nebudeme. Věkovou hranici odchodu do důchodu naše vláda neposune. Řekl Petr Fila: Máte tady tři, tři odkazy na tři texty a články. Říká premiér, říká to úplně explicitně. Přesto teďka vláda navrhuje zvýšit ten věk odchodu do důchodu a ještě se rozčíluje, že my s tím nesouhlasíme. Neuvěřitelné. Takže tuhle tu grafiku je potřeba připomínat. No a s tím souvisí téma další, téma strašení. Protože já říkám, že vláda straší v tomhle tom, protože vy nevíte, co se bude dít za 30 let. Ano, víme, že se rodí méně dětí, víme, že stárneme. Otázka je, jestli toto stárnutí znamená, že žijeme i jako ve zdraví jo, těch posledních 10-15 let. Ale vláda tím straší, že za 30 let nebude, že to mají spočtené, že bude schodek, když se nic neudělá, e, přes 2 HDP, schodek důchodového účtu. jakoby. Oni vědí za 30 let, co bude. Bez ohledu na technologie, bez ohledu třeba na migraci, která tady může to ovlivnit, bez ohledu na další věci. Podívejte, jak s tím zamával COVID e, a tak dále. No, a já se tady vracím k tomu, že my zase dostáváme nálepku, že strašíme, pokud jde o. Migraci. Tak se podívejte, co se za poslední týden v této věci stalo. Tady první. V Berlíně dvě demonstrace, na níž účastníci veřejně vyjadřovali podporu teroristické organizaci Hamas a nenávist vůči Izraeli. Na jedné z nich volali po vzniku chalifátu. Tady dál. Brutální útok nožem v Mannheimu. Tak tam zaútočil Zautočil tady samozřejmě na kritiky islámu. Někdo, ani nebudu říkat kdo, ty policisté se tam, to jsou ty různá věda, která teďka běží na sociálních sítích, tak se tam zachovali tak jako po různu. Mimochodem, jeden z těch policistů, byl sám napaden tímto útočníkem nožem. Tady máte článek, kde ještě se píše, že bojuje o život, ale aktuální informace je, že zemřel. No a tady, když už jsme u toho strašení, tak to není strašení, je to realita. Tady máte slova přímo francouzského premiéra, který říká v televizní debatě, kde Bardela, což je jeho protivník, obvinil francouzský vládnoucí tábor, že migraci pouze řídí, nikoliv aby jí bránili té migraci. To je to, co říkáme my. Premier Atal v reakci na to chválil migrační pakt, to je to, co my kritizujeme, a přesvědčoval francouze, že výsledná břemena dopadnou především na země východní Evropy. To je to, před čím jsme my varovali. Migrační pak se nebude primárně týkat francouzských městeček, ale zemí východní Evropy, které dosud odmítali přijímat migranty. Takže žádná výjimka, že my tady máme Ukrajince, ani, ani omylem. Polsko reaguje u nás ticho popišení. Tady máte článek, deník to, takže si to přečtěte. Francouzský premiér to prostě e, autenticky řekl v televizi napřímo tak, jak to je. A my v tomto týdnu otevřeme to téma e, migračního, migračního paktu, protože tohle je opravdu naprosto skandální. Poslední téma, protože máme týden před volbami, tak to by nebylo, aby tady zase se nebojovalo za jeden správný názor s tím, že ty ostatní jsou buď dezinformace, nebo je to ruský narrativ a opět se k tomu přihlásili titíž signatáři. Takže tady máte takovou petici. Český prostor je náš prostor a musíme jej bránit. Jsme pod palbou propagandy Ruska a jeho spojenců. Jsme první na seznamu nepřátel a je nejvyšší čas začít aktivně bránit náš informační prostor. No, tady si to můžete, máte tady odkaz, jmenuje se to českýprostor.cz. Eh, vyzýváme vládu, aby neprodleně realizovala nezbytné kroky k obraně České republiky proti hybridním hrozbám, zejména k obraně proti propagandě nepřátelských států a informační válce, kterou proti nám vedou. No, to furt to samý. Co to je? V zásadě v překladu, když vidíte ty reakce, tak je to vlastně, kdokoliv nesouhlasí s vládou, s vládní politikou, něco kritizuje, tak hned chytne nějakou nálepku, že to je ruský narrativ, nebo ruský směr, nebo že tím posilujeme ruský, nebo že tím oslabujeme vládu České republiky, nebo naše ústřední orgány. Teď je to prostě slovník, jak před rokem 89. Pak tady dole vidíte klasicky, kdo to podepsal, Tomáš Halík, Alexandra Alvarová, Bob Kartous, Olga Somerová, Fedor Gál, prostě stále ta samá skupina, Jan Rejžek, Michal Romanco, prostě všichni a tak dále, furt to samý dokola. Takže ani před volbami do Evropského parlamentu se tomu nevyhneme, tak jsem zvědav, jak se tohle bude vyvíjet. Já budu i nadále jakoby bojovat za svobodu slova za, a proti e, těm těm aktivitám, které mají vlastně tady udělat e, takový monopol, monopol e, na názory. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. Ochrana spotřebitele a ochrana osobních údajů. E, mám tady pro vás zajímavé téma, je to stiskové zprávy D-testu s názvem zaplat nebo souhlas. O co jde? Už jsme si asi všichni zvykli na ta vyskakovací okna, kde souhlasíme s cookies, s využitím těch vlastně osobních údajů a personifikované reklamy. Nicméně teďka někteří z nás narazili na takovou novinku u seznamu, kde vlastně vám vyskočí, vyskočí tenhle ten souhlas a v momentě, kdy s tím nesouhlasíte, tak vám vyskočí druhý, že zaplatíte poplatek 79 korun měsíčně. Jo? Přičemž na oplátku nebudou skrze cookies profilování a nebudete mít cílenou reklamu. Ale reklamu, reklamu tam dál uvidíte. To znamená, že vlastně jakoby ten seznám v tomhle tom nabízí, že buď s tím souhlasíte a bude ta reklama zacílená jakoby na vás, to má na to, co si prohlížíte na, na internetu, nebo ne, reklama tam bude, ale nebude jakoby k vám jakoby připojena, nebude personifikovaná, tak jak se to říká. Tak, tady je k tomu celý článek a názor Evropského sboru pro ochranu osobních údajů, který vlastně jakoby říká, že, a to je hrozně zajímavé, konstatuje, že pokud velké online platformy používají k získání souhlasu se zpracováním model souhlas nebo zaplať, pravděpodobně nastanou negativní důsledky. Tak to jsem zvědav, jaké ty důsledky nastanou. Každopádně v tomhle je potřeba opravdu být obezřetný. Já se přiznám sám, že vyskočí to okno cookies, tak taky s tím eh, jakoby odsouhlasím a, a jdu dál, jo. ale asi to není správný přístup. Jinak bych chtěl eh, vám eh, tady říct a dopředu udělat takovou reklamu na ochranu spotřebitele na příští díl, kde já budu mluvit o falešních vstupenkách na euro, jo, na mistrovství Evropy ve fotbale. To bude docela zajímavé téma. Tak. A my jdeme dál. V politické hyperkorektnosti mám tady pro vás, jak se vlastně vyvíjela etiketa na e, lahvy stará myslivecká. Přivedl mě tady k tomu tweet Jana e, Star e, který e, tady vidíte tu fotku, který si všiml toho, že ten myslivec omládl, e, pak mu zakázali kouřit. Pak mu vzali tu štamprličku, což je jako zajímavé, když tady jde o alkohol a nakonec i zbraň. Takže jak se, jak se vyvíje ten trend. Já jsem na základě toho si to hodil do Google a našel jsem, že se k tomu dokonce napsal i takový článek, jak vlastně ten myslevec a jak se to vlastně vyvíjí. Já to mám v této rubrice, nevím, jestli to přímo souvisí s nějakou politickou jako hyperkorektností, ale trochu mi to tak jakoby připadá, když vidíte, jaké věci už tam on jakoby ta postavička, jak, jak to nemá, jak to vlastně jakoby takové nevinné. Jo, vlastně, když se podíváte a srovnáte ty, ty, ty v obrázky. No, takže tolik politická hyperkorektnost v rychlosti a o to víc času já budu věnovat dvojímu metru. Mám pro vás tentokrát dva dvojí metry. První se týká negativní medializace týden před volbami. A je to krásný dvojí metr, úplně ukázkový, jo? takže jednou je to v pohodě, to je Pandora Papers, připomínám, kdy se říkalo, že v tom seznamuje 300 Čechů, ale psalo se jenom o Andreji Babišovi čtyři dny před volbami. A po druhé, když se týká těch správných politiků, v tomto případě Danuše Nerudové, tak je to špatně, podívejte se. Tvít Jana Farského, který kandiduje do Evropského parlamentu za stan. Týden před volbami článek proti naší jedničce na kandidátce. Text v Enko CZT Deník N. Mi připomíná, jak se rozpomínali údajní spolužáci prezidenta Petra Pavla na jeho studia těsně před prezidentskými volbami. Titulek výuka Nerudové kritizují, Výuku Nerudové kritizují studenti i kontrola. Na její odchod se upřímně těšíme, říká nadřízený. Vyšlo to deník N. Jo, kdyby to vyšlo v Mladé frontě nebo v Lidovkách, tak je to jasný, že jo? to už je nálepka, bývalé Babišovi, média, noviny a tak dále. Tady to nejde takhle schodit jednoduše, tak se napíše týden před volbami. No a týden před volbami soustavně, před každými volbami se týden před volbami zázračně něco objevil. Jak jsem řekl, jednou to byla Pandora Papers, jindy opakující se čapí hnízdo a to je samozřejmě, to je samozřejmě v pořádku. Druhý dvojí metr se týká rozhodování ústavního soudu. Tak u důchodů a retroaktivního za mě tedy, retroaktivního rozhodování o mimořádné valorizaci. To znamená, nejprve nastala, nastalo to právo ze zákona, že se rozeběhla ta mimořádná valorizace. Teprve poté politická reprezentace, vládní většina změnilo, změnila ta pravidla nebo to pravidlo tudíž se ta mimořádná valorizace jakoby takhle dál nepokračovala, za mě jasně retroaktivní opatření, u ústavního soudu jsme narazili. Naproti tomu platy soudců, tak tam, tam ústavní soud rozhodl jinak. Tady máte jednak tweet, kde to popisuje přímo Ústavní soud. Neústavnost provedené platové restrikce však ústavní soud zohlednil při posuzování navazujícího omezení za období roku 2004. Z neústavního jednání totiž nelze těžit. Soudci tedy mají nárok na zpětné dorovnání platů za toto období. No a já jsem si našel, a tady máte i odkaz na detailnější zprávu k tomu, a tady je to přesné, abychom si teda řekli, jak to přesně je a nešířili dezinformace. Nic to nemění na tom, že za mě je to dvojí metr ústavního soudu, který přísnějším okem se dívá na důchody a benevolentnějším potom na platy soudců, tedy i na své platy. Tam za mě i střed zájmu, kromě dvojího metru. Tak a teď pozor, totiž zjednodušeně. Oni takhle rozhodli, tam, byli, tam se řešili tři roky, 2021, 2022, 2024. 2021-2022 nechali být, aby jsme byli féroví, a vlastně jako protiústavní s tím, že se to musí dorovnat, rozhodli jenom u roku 2024. Já to radši přečtu, ať je to úplně jasné. Ale na, na tom principu to nic nemění. Důvody pro zmrazení platů skledalo plénum soudu jako ústavně souladné pouze v roce 2021. Takže tam to jako uznali. Přestože v dalších dvou případech platových restrikcí, tzn. má 2022 a 2024, soud opět vytkl vládě a parlamentu přijetí protiústavní úpravy, v roce 2022 nad požadavkem soudců doplatit rozdíl v platech převážila následně vzniklá závažná ekonomická situace společnosti způsobená válečným konfliktem, mimořádně vysokými cenami energií a nebývalou mírou inflace. Zaplat mám že aspoň to uznali, že v roce 2022 prostě si to měli škrtnout všichni. I soudci. Oni nežijou na jiné planetě. Oni tady žijí mezi náma. Tyto důvody pro další, tentokrát trvalé restrikce soudcovských platů, nejsou však dány v platné úpravě pro 2024 a následující léta. Proto zde ústavní soud přijatou úpravu ve vztahu k platům soudců zrušil pro proti ústavnou soudcům, tak v posledním případě náleží doplatky k platům, které by jim byly zrušeny úpravou od 1. 1. 2024. To znamená, uznali, že u roku 2022 na to nárok není, protože ta situace se zhoršila všem, ale u roku 2024 už ano. Když se podíváte, co se teďka děje kolem retroaktivních opatření, ustavebního spoření, příspěvků u penzijního připojištění, teďka ta takzvaná důchodová reforma. Spoustu těch věcí se děje na hraně nějaké retroaktivity, na hraně férovosti. My jsme další dva případy, to má jak to stavební spoření, tak to, tak to penzíko dali k ústavnímu soudu. Já jsem zvědav, jestli ústavní soud v tomhle tom bude konzistentní tak, jak rozhodoval u svých vlastních platů. Tak a my jdeme na poslední rubriku zajímavé komentáře ze sociálních sítí a jeden návrat k mistrovství světa v hokeji, když už jsem tím tématem dnes začal. Tomu fakt jakoby neuvěříte. Tak když byl Babiš, chodil do Vipek, tak mu to vyčítali. Když teďka do Vypek chodí současná vládní garnitura, tak o tom člověk nesmí mluvit, že kam jinam by oni chodili, že jo, to je přece v pořádku. Jak říkám, jak jsem to říkal minule, já bych to nekritizoval do momentu, než jako zastánci, fanoušci této koalice a někteří rádoby novináři začali kritizovat, že já jdu na hokej jo? se synem. To je fakt jako neuvěřitelný. Tak proto jsem prostě otevřel to téma. No a tady to nepochopíte. Oni na tom Babišovi kritizují, když by byl ve Vipce, tak to by kritizovali a kritizovali v minulosti. To není kdyby, to se stalo. Ale teďka kritizují i to, že je vlastně mezi lidmi. O to slabý. Takže Babiš a jeho doprovod na zápase, který by Sasku, měně na Outu Arenu, vyprodal třikrát, zabírá místo několika lidem, kteří nemají na rozdíl od něj možnost jít do Vipek nebo do Skyboxu. A vy ho tady za tu, jedno, za tu jednoduchou za to jednoduchý pokrytectví a povrchní politický krok ještě velebíte. Tak to teda gratuluju. To znamená, že kdyby byl ve VIPce, tak by to titíž kritizovali. Když je mezi fanouškama, tak zase kritizují, že zabírá místo, protože si finančně může dovolit Skybox nebo Vipku, takže vlastně se nezavděčíte, nezavděčíte nikdy. Úplně nejlepší by bylo, kdyby jsme s tohle s tou závistí přestali. A je mi fakt jakoby jedno, že představitele vládní koalice byli ve Vipce. Jo, je, mi to, je mi to jedno. Já tam vždycky chci hledat tu autentičnost. Prostě buď někdo pravidelně chodí na ty sportovní utkání fotbal, hokej a pak to fakt jako reálně prožívá a nebo tam chodí, jenom, aby se vyfotil, jo? jako úplně mimo Ale to je jakoby můj nějaký jakoby příběh k tomu. Ale bylo by ideální vůbec jakoby nezávědět a nebavit se o tom. Ale to, je, jak se, jak se volá, tak se zase ozývá. Jo? Jestliže opakování furt někdo bude zdůrazňovat, jestli já jsem někde byl, babiš někde byl a tak dále, tak se to bude vracet jako bumerang. Prostě jo. A tohle to je fakt absurdní. No, a než se úplně rozloučím, tak vzhledem k tomu, že týden před volbami, tak mám tady dvě takové, takové dva takové vtípky, které jsem našel na sociální síti a poslali jste mi to i mailem, které se neustále opakují a vlastně schrnují tu volební kampaň. V tom prvním je premiér Fiala, který přemýšlí a je to jeho komunikace v rámci volební kampaně a přemýšlí, kdo za to či ono může. Tak má na výběr, buď za to může Babiš, nebo za to může Putin. To je ten první obrázek. Ten druhý, to mi přijde fakt jako hodně trefný, za to, že Fial lže, může Babiš, což navazuje na to první. Jo? Takže tímhle s tím bych se s vámi rozloučil. Na konci tohoto týdne budou volby, běžte všichni k volbám. I volby do Evropského parlamentu, ač to tak nevypadá, jsou opravdu důležité, protože oni nastaví nějaký trend, je to i nějaká zpětná vazba na to, jak funguje tato vláda. Je to i zpětná vazba do Bruselu, jak jednotlivé země a její občany a voliči chtějí směřovat z hlediska migrace, z hlediska Green Dealu a podobně. Když nepůjdete a bude ta účast zase po 30%, tak pak jako už nenaříkejte. A opět se na vás budu těšit příští týden na viděnou,